OK, bratře, jdeme na to. Uložili jste to? Jo. Neříkej mi jajo, vole. Jajo, vole. Ty vole. Nahoď to a jedem, vole. Nahoď ho. Ukaž ty mi, vole. Tak jak se to dělá, ty píčo? Co se děje, vole? Hele, ty mi musíš mít na ruka, ty vole. No on to zase umí dělat, když chce. Dobytek. Už tam není automaticky baterka, ty vole. Prej stej close a utek, ne? To zná špína. Jeskyně, vole. Ale ty mi... Víte jak ty vole, tady se škvařej vole, normálně tomu říkám no, lávová koupel ty vole. Běž tam, vlezu toho. Kopat to vole. Ty vole, jsou ty asi ty pomůžky vole. Ty hoříš těma. On střílí vole. Ty vezmi tu ruku a pomůžkám ty vole. Špíno. They're not like the others. To je zase šel jsem malinko šel koupnout, no. Ej, to je dobrý nyní na hovno, mohlo tě koupnout ubírají životy. No ne, asi. Vlastně mu na to vezmeme zpátek svůj kafenda. A musíš se, tam se na to naplácej tu děsivou zbroj, ne? Tak jasně. No ne, on jí sundá tam tu. Jo, ok. No, ano. So many bodies. So many bodies, ty vole. Viděl jsi celý den ostrov, ty mi, ty vole. Že tady brečíš pro pár kostlivců. Spíš, co se dělá na tom nemostavě, už na to musí být dosáhl zvyklý, ne? Jo no, a to byl malej ještě, vole. To tam... jeho otec tam udělal genocidu. Jo no. Je po něj spíkat, ty vole. Takhle nevtupal. Ještě dáme ty mi, vole. No ano, buď užitečný ty mi, aspoň trošku to no. Nejlepší jak Ventor si dobrovolně upálil asi 90% zbroje, jak bych chtěl do té lávici. Nebyl to tak hrozný, ale trošku to pálilo, ale. No mě si pak hodil, jo. Jo, on ho zabil sám, ale. Come on. Ten nežíš, ne? Ty mě nežíš, lávo. Já tady koukám na ně. Co mám papírka? Nic, vole. Chci udělat nový facelift. Ty mi počkej, ty mi ho to vůbec nebere tohleto, ty vole. Ne vůbec, man. Ty mi má usytí. Ty mi jak kuře, vole. Běžím dopředu, vole. Ty mi bude, vole. Ty vypadáš staře, ty. Špíno. Podle čeho soutíš, ty mi, vole, že to vypadá staře, vole. Jak běží, ne, ty vole, špinavec. Z nejvole maratone. S mutovanou hnusnou nechutnou rukou, vole. Je ti zima, jak mi může být zima, když tady se kolem láva, vole. To je dobrá otázka, Gampe. Mm-hmm. A taky je dobrá otázka, jak můžou držet ještě ty dřevěný prkna. Mm-hmm. Jsi promočený, to bych prostě promočený být nemohl, vole. Podběhnem celý obrov, The more wicked his heart, the more grotesque the creature that dwells within.
OK. Interesting. Ale má jako slovenský svůj pistolku, jen dál většinou jednu, dvě střely a jsou mrtvý. Tak on má ten revolver. Já jsem s ním střílel, ten tak šel není, vole. Tak se zase netrefoval. Tymčat, ty vole. Tymče je ostrostřelec, vole. A tady je vole. Headshot man, vole. Čáčci, ty vole. Kam jdeš, ty mi? Jdeš kuchat, Tymčo, nebo? Ty vole, ty mi je zblazněnej, vole. A když má Tymča zmutovanou ruku, tak vlastně jako pochopitelný. Proč nějaký zmutovali a z nějakých se stali zlatý kostlivci? Já myslím, že ty si na sebe dali ty... No to nebude to samý, že jo? Ty zmutovaný... To si dali to sérum, vole, omlazovací. Ty si k sobě dali ty kameny a nechali se rozpustit. Mhm. No fajn, vole. Je to fajn, no. Nápad za všechny prchy, jak to jsi ty mi dostal před nás asi o kilometr, vole. Protože ty mi má zmutovanou ruku, vole. A tak nepospíchej. Ty se ho nezabije. Střílej ty mi. Jen jim dej ty vole, dej jim tygře ty vole. Sorry ty mi vole, já jsem ho nedodělal. Dík bráško, jsi fakt kámoš vole. Ty mi vidí, vole. Máme další. Byl další, myslíš? Mhm. Ty mi se nás tu vodí jak malý čupky, ne? Úplně, ale... Ty my jsme po něj takový Kelvini. Jo, no. To je smutný, vole. Mhm. No tam to nějak bliká. Ne. Ty vole, ty už je vidíš, když já je nevidím, vole. Tým čase s nima nepáře, ty vole. Do lávy s tebou. Vole, on je jak Anakin, ty vole. Mám high ground za nekine, ty vole. Zrekonstruovali scénu, vole. Do Star Wars. Ty mi jde za to. Jak tam dostali ty kostice nahoře? Cože? Jak tam dostali ty kostice, jak ty jsi nahoře na ty? Na tom stoupě. Kde je? Tam je? Jo no jo. To nevím. Možná nějakou vystřelovací harponou třeba, jako máme. Ty vole, co to tam leze, ty vole. Ty vole, no. To je Anakin. On stál z mrtvých. Třeba ty mi dostává bytí, vole. Nech ty mi ho, vole. Baka, ty mi se nasral. Ty mi ho žere, ty vole. No
No nevím, teď dostal zase tím pěstí, no. A tak kam dáváte mi? Musíme něco dělat, nebo? Ty mi odlít do prdele, ty jsi na nás, ty vole. Musíme něco dělat. Ej, proč po mně? To se do něj sekal, vole, ale neky ne. Ale po něm, vole. Teď to opnáme tě, po něm. Ale zdrá, ne? Nebo taky ne, vole. Momentan taky ne, vole. Tady na kladu Vojce, vole. A má to, vole. Můžem ho vykuchat, můžem. Má to, dostal jsem ho. Hej, rychle, vole. Jako jedno. Ne pět, no tak. Instantně kucháme, ty vole. Ale, prdel. Okay. Jenom mi nepatří, se špíli se spryt psám, ty vole. Kam odletěl ty mi, vole? Někam do prdele. Vám, no. Ty mi? Jako tady, vole, a zahnul do tý díže, no, vole, no. Jak asi, ty vole. Se trefil, vole. Ale pořím si, že tady mají golfy ještě. No, no. Ty mi trénoval, boty mi trénoval, vole. Ty bych potom jako si nechal, tak já prostě půjdu na předchůdcí. Já bych řekl, že tady nás něco... Musíme o ní postarejte. Myslíš, když je tady tolik munice? Zabijem ty mi ho, vole. Molotovky hotový. Tak jako je to taková, tak předvěř toho jako připrav se, vole. Bude tam něco, co tě vymítat. Prav se hraje, takže mám... Já jsem rovnou do ruky grana. Počkej, já si nabinduju granát, vole, na... Nevím, na pětku. Tvojí mámu, vole. Přesně, na mojí mámu si nabinduju granát. Okej, okay, já se beru přichytnou bambu. Bambu, vole, vem si přichytnou bambu, no. Debile, vole. Vem si přichytnou bambu. Na všechny, vole. No. Je ten poslední retar. Ty, asi. Já ne, vole, já jsem tam první, asi ne. Jsi všude první, vole. Ano, no. Teda až po ty mým. Jako to čekalo celou dobu na nás, a tak vypadá to tak, jako, to si počkali docela. No. Jeden to nestih. To byl ten mental ze začátku, podle mě. Doufám, že nebudem muset rozluštit ten kód. Ještě to tak nespíči, vole. A já vím hopno. Okej. Okay. A to jsme jako kurva, kde? Vole. A ten vedle nás je kurva, kde? Já nevím, kdo to je ten vedle nás. To je viděl les, no. Bych nechtěl jít les, ne. Co to tam lítá? No mě spíš zajímá, kdo je kurva tam vlevo. Jo, taky tam bude tam vlevo. Mhm. Hej, to je Kelvin. No, má pěvo, no. A co je, tady tam je chuťák. To bylo to epický podívané se na naši ruku. Já vůbec nevím, proč se podívat na svou ruku. No, bychom třeba začali mutovat. Okej. Okay. Jasně, vole, tady něco musí volet, to je jasný, resistní vole, styl, vole. Tím větší, tím těžší, jo. Sice to není tak epický, jako byla z normální velikostí, protože když to je velký jak panelák. Viděl jsi ty mé horku? Jo. Ty mi hlavně... Hej, ta pusinka, víš, jak budeš žušlat? What did you see? No, užla, vole. What did you see? What was in the tube? Nekdo tohle. What was in the... jako nějak epický, vole. Hej, ty mi už má obě dvě ruce. Tak kde je to před bozech, vole? Když nám to měl vysvětlit příběh, tak já se nepochopil. Hej, žiž, nej!
Aha, vrtulníkem, dobře no. Tak je to styl no. A ty jsme děl. Bombon. Tak to je. Kam jdeš, vole? Už lej, ty vole. Proč jde po mně? Já nevím, se mu líbí. To jsou mimina. Už lej. Asi dožiju z dlouho už. To bylo všechno Sarumane? Jsem čekal víc epic. Tady mu nažužil bombony a šel. A vy vůbec nevím kurva, kdo to byl. No tam za začátku. Dad! Jo, to byl tady začátku, no. You're okay. Oh god, they're coming. Táta se vrátil. They're getting closer, we have to leave. To chybělo asi. Jaký jsi zpátku, jako to byl tam vrtulník? Jo, ten... What is that? To bylo. To nemáme tady. Nemám všechny díle. Don't go near it. Takže to don't touch it. It wants you to stay. Don't listen to it. Ne, ne. We have to go. We have to go right now. Odcházíme nebo jdeme s tím? Odcházíme ne, vole. Sedu na nějaký kryš. Ne. Gonna leave without you. Já mám všechny, vy chcete procházet všechny skříně, vole. Jde nám dva, ne? Všechny jsme byli v kosmický lodi. A nebo vole, tady v vodě s motorkou. A nevím kým, vole. Bo, se tak jen, koukej dáme na tu diskotéku. OK, tak letíme. Pak asi najdem dvě zbývající a... To teďka jako čekali, jo? Mhm. Jo, jo. Rotory jsou stavěný na to, aby něco vypuchali. Je tady ten ostrov není stavěný po vrtulníku. Jak se nám dostal? Mě vždycky líto co těch obyčejných vojáků, že tam přiletějí a dostanou popíče jak svině. A že jich tam bylo hodně. To museli utnout takhle, to nemohli dát aspoň jako, že ještě odletějí. Ne. Mm-mm. Tohle vytváří napětí na koulíš. To je poslední věc na pověstu. And what about with this? Kdo zase? Nevím, mě lore krim. Ty vole, kámo, ty mi něco máš na ksichtě. Koule.
No to je příběh, ty vole. Kelvin. A mně se ještě líbí, jak se to boje někdo, kdo má, vole, evidentně nějakou hnutorku, vole. Která ti přeblikává tohle, vole. A ten doktor řekne, ty vole, máš nějaký kámen, odkud ho máš? Já mám víc, co by bylo víc unikátní? Ty bys stavil ten náš kostel. Mm-hmm. Jo, je to furt senior, tak dobře. Ale to by měl být tuhej, ne? Tak už je dobrý. Mě se asi vylečil. Okay, vole, mentálně, vole. Tady o něm píšou všechny články, vole. Pokud mi nové. Sola fight, vole. Zázračná ležba. New Pharmaceutical King, ty mi LeBlanc. A nevím, jestli ten Sola fight je úplně dobrý lék, vole, když si vezmu, co udělal jsem těch. Jako dost věcí tam nebylo dořešení. Jack Holt, my story. Bude Jack Holt. Ale já hlavně, jestli takový to, jak jsem měl objevit ten ksicht, tak jestli jsi měl dostat takový ten hype, že to je takový ten hlavní, vole, nepřítel, vole, proti kterýmu si celou dobu šel, tak mě jedí, co mi po hlavou je, kurva, kdo to je. Mě jenom, jak jsem viděl tě rty, tak byl úplně jasný žužlej, vole. Jinak vůbec, jako... Ale byl to ten s tím, no, ten syn, ne? Ten ze začátku to byl, no. Jak popravoval ty... Timmy Farma. Tak ty aspoň si věděl, kdo to je, no, ty jsi to aspoň pamatoval a hodil ti to díky tomu ten hype. No, jasně. Ne, Vincovi, ty jsi to nepamatoval. Co? Nebo si ty jsi to taky pamatoval, že to je ten začátku. No, jasně. No. Ty mě je missing. Máš, vole, napřed, vole, já jsem to v ostrovu, vole. No, no. Já mám až teďka Timmy Farma. Takže Forest 3? No určitě, vole. Contact with Island Blast. To dělá i v Unity, jo. Okay.